Zdravím všechny tankisty u dalšího videjka ze hry World of Tanks a dneska tu máme videjko, ve kterém se společně, podrobně a především na bojišti podíváme na tank Nergal. S tím, že samozřejmě projekt Babylon stále ještě probíhá a jak vidíte, tak já už jsem hlavní odměnu získal, tady mám ten hlavní tank, co se dal z toho halloweenského modu získat, tedy tank Nergal. Ono, pokud jste byli na streamech, který byly teďka nedávno, tak vlastně tam jsme právě celý projekt Babylon společně prošli a tenhle tank jsme získali. Já jsem tenhle ten tank zatím testoval vlastně pouze v rámci projektu Babylon na takový ten poslední vzdor, ale náhodný bitvy jsem s ním ještě nehrál právě až doteď, protože dneska ho společně otestujeme přímo na bojišti ve třech bitvách. Já jsem zvědav, jak si s tímhle tankem povedeme. Protože už, když se poprvé objevily nějaké informace o tanku původně s názvem Crusher, což je tohle, tak já jsem byl úplně nadšený, jak ten tank vypadá, říkal jsem si sakra, to bude úplně můj oblíbený tank okamžitě, takže doufám, že půjde nějak získat. No a pak jsem viděl, že vlastně se objevil tank Nergal, který jde získat za projekt Babylon, což je vlastně to samý, akorát to má vlastně speciální maskování, který za mě vypadá úplně brutálně, i když, no, možná ten konec toho dělá vypadá trošku, i když máte takový ty plastové hračky, takový ty zbraně, ale jinak to vypadá velice dobře. Navíc k tanku Nergal je i speciální posádka, kterou jsem si tady teda nechal, ačkoliv bych pro britský těžký tanky dokázal najít určitě i lepší posádky, tak tu posádku jsem tady nechal, protože k tomu rozhodně patří. K tomu tady mám nějaké vybavení, hápka, ventilace, nabiják, podle mě naprostý základ, malý spotřebáky. No a tohle je výbava, se kterou my dneska vyrazíme na bojiště a znáte to, že jo, klasický postup, tři bitvy, ve kterých prostě tenhle ten tank opravdu otestujeme naplno. Takže je asi všechno připraveno, můžeme vyrazit do bitvy? No, ještě ne úplně. Protože přeci jenom tank Nergal, jakožto hlavní odměna za projekt Babylon, má speciální popisek, který je tady. A to se vlastně točí právě kolem toho projektu Babylon a toho příběhu, přičemž jo, vlastně právě tank Nergal byl tím majákem, díky kterému echo tanky, ty nepřátelé, že jo, z projektu Babylon, dokázali proniknout vlastně do našeho světa. A právě tím, že tenhle ten tank bylo možné získat zpátky, tak vlastně ta cesta se jim uzavřela prozatím. No ale pokud bychom chtěli opravdu popisek toho původního tanku, nějakou historickou referenci toho, co to mělo být původně, tedy že jo, tank Crusher, tak ji opravdu ve hře můžeme najít taky, protože v porovnání vozidel je jak Nergal, tak Crusher, což jsou samozřejmě teda stejný tank, akorát že, jo, chápeme se, prostě jedno je jako maskování, že jo, s maskováním Crusher a jedno je prostě klasický Crusher. Ten máme tady, no a historickou referenci opravdu má jakoby ohledně toho tanku jako takovýho a ne ohledně halloweenského modu, takže se na to mrkneme. Takže co je vlastně historie tanku Crusher? Co nám tady napsali? Vozidlo je koncepčně blízké útočným tankům. Jedním z nápadů, které byly do projektu Crusher začleněny, bylo snížení hmotnosti zkrácením korby. Přesunutí podvozku předních podpůrných kladek dopředu umožnilo zmenšit velikost korby a zlepšit pancéřování. Dalším prvkem bylo umístění posádky ve věži. To umožnilo ještě zmenšit délku korby. Ale způsobilo to určité problémy s viditelností. V té době však již pěchotní tanky stejně nebyly smysluplné, práce byly zastavené ve fázi návrhu a postaven byl pouze dřevěný prototyp. No, tak mě zajímalo, jak ten dřevěný prototyp vlastně nakonec vypadal, to si asi zkusím dohledat, jestli vůbec to bude možný někde dohledat, ale asi pochybuju spíše. No, dobrá tedy, Crusher. To, co to vlastně je, je teda osmičkový britský těžký tank, který je založený na tom, že má hodně silný pancéřování, poměrně slušný poškození za minutu, poměrně slušnou přesnost a docela i dobrý poškození na ránu, protože to dělo dává na ránu 350, což je poměrně neobvyklá hodnota pro 8 týry, takže i díky tomu to může být poměrně zajímavý. Každopádně tank, co je o pancíři, je teda pomalej a má poměrně slušný poškození za minutu. No samozřejmě, že hnedka mi to trošku připomnělo KV5 a myslím si, že tank Nergal bude prostě ideální pro mě, že se mi s ním bude hrát dobře. Ale to teda zjistíme až na bojišti, takže jdeme na to. První bitva může odstartovat právě teď. Samozřejmě ideální by bylo klasicky otestovat si, že jo, jednou nejlepší matchmaking, jednou dejme tomu ty devítky a jednou i ten nejhorší v podobě desítek. My začneme tím nejlepším možným matchmakingem, tedy pouze osmičky a ještě k tomu městská mapa, což je fakt pěkný start, protože to je něco, co jako si myslím, že právě pro ten Nergal bude ideální. Nepřítel má teda taky jeden Nergal, divím se, že jich nevidím trošku více na bojišti, ale dobrá a tedy. Tady ho máme v celé své kráse, velmi originální vzhled. Popravdě jsem si myslel, že spíš bude za nějaký krabičky tenhle ten tank a byl jsem příjemně překvapený, když jsem zjistil, že je vlastně za halloweenský mod, kdy ho každý může získat poměrně jednoduše, řekněme, vlastně zadarmo, že jo.
Tak my jdeme na to, Nergal vyráží do boje. To na tomhle tanku se rozhodně musím udělat půlní vylepšení. A jo, skoro bych chtěl vědět, jak by byl znak na děle s tímhletím maskováním, ale asi obyčejně, že jako prostě u klasických britských tanků. Tak moment. Pěkná rána. Moc pěkná rána, krásně APčkem přes tou mapu a za 404. Jo, to ještě je samozřejmě na damage, docela pěkná, ale jo, to poškození na ránu 350, je to opravdu neobvyklý. Jo, na těch osmičkách bývá většinou 390 nebo méně, že jo. Samozřejmě pak některý mají, že jo, 490, ale jo, prostě 350 je taková fakt neobvyklá hodnota. Grom nám tam jede, jo. Tak další rána, fajn. Dobrý, poškození se nám začíná sbírat, hnedka na začátek. Líbí se mi, že to dělo je opravdu jako přesný, jo, jako to je fakt dobrý. Já tam klidně dám jako dneska goldy, ale zatím mi přijde, že ani nepotřebujeme. Navíc jako mezi osmičkama ta průbojnost myslím je poměrně slušná. 215 až 200. No. Jako mohly by ty goldy být možná potřeba, právě třeba u těch gromů tamhle, kdybychom jako je stříleli zepředu, jo. Ale takhle z boku samozřejmě je to úplně bez problému. Ale je tam turtle předu, já dám ty goldy. Já je tam dám, hele. Ať si to s tím tankem dneska užijeme tu bitvu, že jo? Navíc je to prémie, kde stejně jako spíš kredity vyděláme, jo? No dobře. Dobře, asi jsem si prostě měl vyjet víc, no. Ne, ten grom. Dobrý, on nás dingil, super. A aspoň se dorazil, krása. To se bál, že nám tam zůstane grom, který bude na ránu a zase mi pak vyjede a narve mi nějakou brutální pecku. Ale dobrý. Turtle nás teda prorazil, takhle pod tímhle úhlem, já se ani teda nedivím. Problém je, že my tady kvůli spojeneckému turtlovi nemáme úplně místo na manévrování. Který by teďka bylo na místě. No, dobře jako, ale... Nechcete náš turtle fakt jako zajet? Já bych tady jako zkusil... Možná nějak opatrněji si jim tam nandat, jo? No, tak jako nějakým zázrakem to vyšlo. Oni to oba dingli, já jsem to nějakým zázrakem trefil a dokonce probil. Takže spokojenost. Goldy mají jakou průbojnost, jo? 252 až 230? Bako, že jo, naopak, jasně, 230 až 252, ale... Dobře, dobře. To je docela slušná průbojnost. Na osmičkách určitě stačí, na devítkách by měla taky. Na těch desítkách to stačit nemusí ani ty goldy, jako jo. Tak zatím ten bok nám docela odráží. A už jsme si dali pěknou ránu do IS-3. Jako v tuhle tu chvíli jinak ani výjet nemůžeme, když bychom vyjížděli na ten předek, což asi u tohoto tanku taky je možný, prostě výjíždět jako na ten předek, že vlastně vám uvidět ten hrnec. Pod určitým úhlem ten pancíř rozhodně je tam dostatečně brutální, aby vás dingali. Tak tady v tom případě to úplně není, ačkoliv teďka teda musím, no. Jsem čekal, že vyjedou, aby tomu našemu spojenci dali ránu, ale dobře. Tak si počkáme na ně. No. Tak pojď IS-3, pojď. Škoda, to nám zaletilo, no. Jako je to přesný dělo, ale zase teďka jsem, že ho neměl úplně zamířeno, jo. On nás probil. Já jakoby mám trošku pochybnosti o tom boku tohoto tanku, no, jako. Ale když jsou oni takhle dost níž než my, když budeme výjíždět na ten předek, tak nás určitě probijou. Myslím si, že je na čase to trošku stáhnout. Jinak je to ale 9-5 zase, takže pokud si chceme nastřílet sakrát, něco bychom asi dělat měli. My to úplně stáhnout v tom případě nemůžeme. Taky by mě zajímalo, jak by to bylo, kdybychom jako obráceně zkoušeli, jo, tohleto uhlování, to by mohlo být taky docela hustý, vzhledem k tomu, že vlastně, i když nevím, no, nevím, nejsem si úplně jistý, jak je tam s pancířem vepředu. Jeden dink, jeden probil, no, ale já jsem si nesíl ani vystřelit, sakra, to není dobrý. Ta T-32 tam má dobrý místo. Zkusíme dopředu, jako je to 12-6, takže i kdyby nás teďka zničili, tak stejně bitva už končí, jo? Škoda, tohle mohlo trefit, no tak. Co takhle napřímo prostě, když nevědu? Probije nás. No, jako ten pancíř tady je, ale samozřejmě neodrazí všechno, jo? To je potřeba si uvědomit. Pěkný,
Já myslím, že krásná bitva na začátek, tyjo, na Ringano 2540, což je o dost víc, než kolik máme HPček, o tisícovku přesně. A máme na stranu 2856, jeden kill. Moc pěkná bitva na začátek, tyjo. Jako na to, že to byla moje první normální bitva s Nergalem, tak si myslím, že moc pěkný. Protože samozřejmě jako jo, bitvy na posledním vzoru úplně se asi nedají počítat, že jo. Tam je to trošku jiná situace. Vzory tankista, třetí třídy a tři menší medaile. Fajn, pěkný, pěkný na poškození. Druhý nejlepší z týmu, na zkušenosti taky druhý nejlepší. Udělej si radost, já jsem si udělal radost tím, že hraju Nergalem. Tak jo, myslím si, že můžeme jít do druhé bitvy. Tak pojďme. Všestranný těžký tank, no. Jako celkem to sedí, ačkoliv je pravda, že ta pohyblivost u některých map to může být větší problém. Já si myslím, že to si taky, že to taky prostě dneska pocítíme, jo? Že u nějaký prostě otevřený mapy, než někam dojedete s tímhle, no. Tak matchmaking máme ještě lepší, než nejlepší minule. Protože tentokrát jsme nejenom mezi osmičkami, jsme i mezi sedmičkama. Mapa to je předsunutá základna, což může být právě nebezpečný v tom, že nemusíme stěhnout dojet na místo, ale pokud na místo dojedeme, tak tam už to pak bude dobrý. Tentokrát máme v týmu rovnou tři Nergaly. Jako musím říct, že mě až trošku překvapuje, že takovýhle za mě zábavný a dobrý tank bylo možné prostě získat poměrně jednoduše zadarmo. Jako jasně, projekt Babylon není to úplně nejjednodušší, ale jakmile máte prostě nějakou četu, tak už to je pak úplně v pohodě, jo? Dá se to získat, často na to je dost. Tak jo, my vyrážíme do boje. Já tam dám ty goldy, ať si to dneska užijeme prostě, ať si to dneska užijeme naplno. Tak, předpokládám, že další Nergalové pojedou taky do města úplně tam na kraj. To mi jako jediný dá smysl s tímhle tankem tady na té mapě. No, problém je teda samozřejmě ta rychlost, ale tako to už mývají takovýhle prostě super těžký tanky. I když já jsem hodně přemýšlel o tom, jestli jako dá se tohle brát jako takový super těžký tank, protože zase na to nemá úplně HPčka. On má 1540 HPček s tím kalením, bez teda polního vybavení, takže ještě se to dá trošku vytáhnout. Což jako je takový průměrný, jo, jako trošku bych doufal, že ten tank by mohl mít trochu víc HPček, protože přijde mi, že prostě funguje jako super heavyna, jo. A spojenec tam má asi turbo, jo. To je vcelku originální. Má tam turbo i HPčka, dobře, dobře, dobře. Asi obětoval ventilaci nebo nabiják. No, já si myslím, že tady v tom případě jako je to vybavení jasný, jo. Ta ventilace, nabiják a ty hápka tady jsou podle mě samozřejmost, v tomhle případě u tohleto tanku, protože to prostě je k tomu, no. Ale skoro přemýšlím, tyjo, jestli mě ten tank bude nějak fakt jako extra víc bavit, že si budu hrát i častěji. Tak na něj možná časem dám nějaký bunový kalení nebo něco takového, ať ty hápka ještě vytáhnu nahoru. To je to jako jediný, co mi tady jako trošku nesedí u toho tanku, jo, ty HPčka. Protože jsem si jistý, že to, co tady máme před sebou, je super těžký tank. A takový super těžký tank potřebuje hápka. A teď jako nemyslím toho Black Prince, co stojí před náma, jo, myslím jako to, s čím hrajeme. Dobrý, pojďme blíž, jako. I když samozřejmě, jako s takhle přesným dělem, jo, tak se dá i na tu dálku. No, tady to bude asi zajímavý. Uvidíme, co ten náš hrnec vepředu vydrží. Že tohle to fakt vypadá maximálně jako hrnec. Tohle je prostě hrnec tank. No, tak ráno ty jestrojky jsme nevydrželi, která je ještě k tomu stoková, ale to jim myslím neubírá úplně na průbojnosti jestrojice zrovna. Dobrý, AMX to dinglo. Pěkně. Ale ta jestrojka nám dává docela dobře, no, to je nepříjemné. Jakoby, kdybychom s ním bojovali jeden proti jednomu a nebylo tady tolik nepřátel a spojenců prostě, tak bychom souboj s jestrojkou, že ho mohli jako hrát na to, že mi mu dáme vždycky dvě rány a on nám dá jednu, jo, ale takhle opatrně. Ale jdem si pro další krásnou výhru, tyjo. Aspoň něco ještě něco nastřílíme, ne? Jedem! Nergal vpřed!
Zatím se mi tenhle ten tak ale maximálně líbí jako. Samozřejmě ono jako takhle jo, jiná situace bude až, když bych hrál třeba mezi desítkama nebo devítkama jo, protože ten pancíř najednou bude jako úplně prostě nedostačující, ale právě proto tady je to poměrně přesný dělo. Ačkoliv na tohle to nestačilo. To jsem chtěl trochu moc od toho dělal se jo. Měl jsem moc velké požadavky. Na tohle to už ale stačí, super. Jo, pěkná bitva opět. 1600 poškození, proč ne? 290 asistence, to jde. O, ale pěkně tak pomalu se táhnem do toho kopce. Stihneme ještě si dát ráno do té S6, možná jo. Stihneme, a možná i naraz. Já to zablokoval spojencům, ale třeba, ne, tak nic. Jsem doufal, že tak, když už jsme to omylem zablokovali těm spojencům, tak nám to třeba zajistí další ráno. Ale ne, máme teda 1977 poškození, 290 dokonce asistence a dva zničený tanky. A krásná výhra bez jako jakýhokoliv zaváhání našeho týmu. Takže pěkný, pěkný. Fajn. A přeci jenom bylo by asi férový, kdybychom aspoň jednou dostali devítky nebo desítky, ať to zkusíme, jaký to je, že jo. Vzorný tanky za třetí třídy opět a myslím si, že pěkný výsledek. Čtvrtý na zkušenosti, čtvrtý i na poškození, opět stejně vlastně jsme na obě tyhle věci. A samozřejmě teda vyděláváme kredity i bez záloh, když máme prémiový účet, protože i když stříme goldy, jak prostě pořád je to prémiák, že jo, takže vydělává pěkně. Dobrý, tak pojďme ještě na třetí a poslední dnešní bitvu s Nergalem. Dneska takový pěkný bitvy, to jo, moc pěkný. Tak uvidíme, jak to zakončíme. Zase máme dobrý matchmaking, jako samozřejmě to je něco, na co bych si určitě neměl stěžovat, ale jenom jako pro to ukázání toho tanku, asi bych byl radši, kdybychom potkali i ty devítky a desítky a viděli, že co tady jako, jak to bude fungovat, že jo. Protože vlastně mezi těma osmičkama ten Nergal může být ten tahoun vepředu, ale jakmile je mezi devítkama, tak si myslím, že to už vlastně opravdu přebírá tu roli toho podpůrného tanku maximálně. To znamená prostě ten, kdo stojí za těma ostatníma spojencema, podporuje tím dělem, který je poměrně dobrý, jo, dobrý poškození, dejme tomu dobrá přesnost, takže trefujete víc spoty, když je potřebujete, i na těch silnějších tancích. A když už teda nepřítel prostě postoupí dopředu, tak aspoň jako nějaký pancéřování máte, ale právě pro mě vám moc nepomůže. Tak nějak se dokážu tenhle ten tank představit, že by fungoval mezi vyššíma týrama. A řekl bych, že to tak i bude. Tak jo, my pojďme ale opět Nergalem do boje. Jako za vlastně minulý Halloween, když byl ten Obsidian, tak ten mě tak moc jako nenadchl. Vzhledově se mi líbí hrozně, ale tak moc mě ten tak nenadchl. Tady v tom případě je situace jiná, tohle je prostě něco, co je pro mě. Já mám rád ty těžké tanky, mám rád takovýhle těžké tanky, takže pro mě paráda. Za mě opravdu maximální spokojenost, tady se prostě VGčko s tím tankem vyloženě trefilo do mýho vkusu. Já nevím, co ten spojenec zkouší, jako zrychlí nás to o 1 km za hodinu a jeho to zpomalí třeba opět. To není moc výhodný. A to jsem ještě zvědav, jak to tady bude potom s polními vybaveníma, protože myslím, že podpůrné tanky mývají docela zajímavý polní vybavení, takže tam může být taky něco dobrýho, co nám ještě může dost pomoct. Ou, tohle bude bolet. Tak ne? No dobře, bolelo to, ale ne nás! Tady můžeme začít jako trošku víc cítit prostě právě to, že jsme pomalí. Nestíháme se tam dostat na to místo, jo? Podívejte se na to. 50 FP už je tady, kdyby ta T32 sama nejela, tak tu první ráno jsme schytali my. Jo, mezi tím už je to 3-1, takže bitva nám mezi tím utíká. Jo, to je to, kde prostě může tenhle ten tank zaostat s tou svojí rychlostí. Ale to už hold je prostě osud těle těch pomalejších, ale odolnějších tanků. Tohle bude problém prostřelit, zvlášť když on ten výkspot bude mít nalevo, takže za tou skálou. Jako my to vyhráváme 4-2, ale ne úplně tady na tom místě, kde jsme. Tady to rozhodně jako náš tým zatím nevyhrává. Ale trošku se posuneme, ať se taky stíneme něco nastříjet, že jo? Ne, že nám ta bitva jen tak uteče. Jo, tam nahoře Nergal, ten má 1600 HP, to znamená, ten už asi bude mít ty polní, bych řekl, že to je právě jako to, kolik máte HP, když máte polní vybavení, nejen hotový. Typnul bych si. No, to je zpětko, tak nevím, no. Enemy
teď to bude bolet, ale no, jako vymanévroval jsem si to tam nějak. Dobře, to na mě netrefil. Pěkně. Ale asistenci, to je 32, teď tě potřebuju víc než předtím. Na posouvání dopředu. No, tyhle nás roztrhají a brutálně. Bohužel no, ještě z boku Nergal. Sakra, tak tahle bitva nám tak moc pěkně nevyšla, no jako. Měl jsem asi ještě díl čekat tam vzadu. Velká škoda, no, nedá se nic dělat. Tak je to na spojencích, aby nějak dobojovali tuhle tu bitvu. Ale jako takový test Nergala si myslím, že jsme si to ukázali pěkně, jo. A teď bylo vlastně vidět, že jo, prostě ten pancíř rozhodně jako vás nespasí úplně, jo, to fakt ne. Dneska prostě v době, kde všichni střílejí goldy, tak prostě jo. Pancíř není úplně v tomhle případě u toho Nergalu jako samospásný, musíte s tím hrát i tak celkem opatrně, což jsem já právě v té bitvě neudělal, což je škoda. No dobrá, tady počkáme si na výsledek bitvy a podíváme si, jak jsme dopadli. Snad nebudem poslední z týmu, že jo? Aspoň něco jsme nastřelili, hele, aspoň 1124 poškození tam je. Aspoň něco, i když není to žádný zázrak. No i tahle bitva skončila nakonec vítězstvím pro náš tým. Máme jednu menší medaili a přece jenom aspoň, že něco jsme udělali. Na poškození jsme dobře, víš, než bych očekával. Top 5 je velký překvapení. Na zkušenosti je to trošku horší teda, no, aspoň jako malinko jsme týmu přispěli, ale určitě jsme měli nastřelit víc, že jo. Tentokrát náš pancíř ale vůbec nezafungoval. Na závěr tohoto videa si koukám, můžeme otevřít i první polní vybavení na Nergalovi. Já samozřejmě zbytek tak nějak odboju vlastně za kamerou a určitě si polní vybavení na Nergalovi udělám, protože tenhle ten tank se mi fakt líbí, takže za mě velký palec nahoru, skvělá odměna za projekt Babylon a já tenhle ten tank prostě si přidávám mezi moje oblíbený, protože jo, tohle to je tank pro mě prostě. Vypadá úžasně a ty parametry jsou za mě v pořádku, není tam nic vyloženě, co by bylo prostě otravného. Takže toto je Nergal, my jsme se ho krásně otestovali v dnešním díle, řekněme, pokud se tak dá nazývat série, jedeme pro zábavu. Pamatujete určitě na tuto sérii, že ano. No a ode mě to tedy prozatím bude všechno. Kdo ještě Nergala nezískal, tak zabojujte, rozhodně se to vyplatí, kdo získal ten tank. Je super a já věřím, že mi dáte aspoň někteří z vás za pravdu. Doufám tedy, že se vám tohle video líbilo, protože pokud ano, tak rozhodně nezapomeňte hodnotit palcem nahoru. Hoďte tam ty lajky, udělá mi to velikou radost a pokud byste mě chtěli podpořit, dejte odběr. Nebo tohle video můžete sdílet, a nebo se můžete přidat k našim členům, možná rovnou dokonce k našim sponzorům a tím mě mega moc podpořit. Velké díky všem členům, obzvláště našim sponzorům. Děkuji vám za vaši pravidelnou podporu a velký like i pro vás. Napište mi nějaký super komentáře, já si jako vždycky proštu a budu se na vás těšit u nějakého dalšího videjka, třeba opět ze hry World of Tanks. Do té doby se vás zatím mějte a zatím čau!